Slované, část desátá. Součástí každé kultury, každé civilizace, každého lidského společenství jsou i mýty z jejich dávné minulosti. Vznikaly většinou v době, kdy nebylo písmo a předávaly se ústní formou. Tak to šlo po celá staletí. Za tu dobu procházeny mýty a pověsti s změnami. Známe to všichni, alespoň mi starší kdo jsme si ještě spolu jako děti hráli v partách. Z dnes již polozapomenuté hry na tichou poštu. Všichni jsme se smáli potom tomu, co na konci řady vzniklo z původně zašeptaného slova, takže jej ostatní neslyšeli. Většinou to bylo něco naprosto jiného, než slovo šeptané z počátku. A takto se to dělo i s verbálně předávanými mýty a pověstmi. Nevíme, zdali jsou na základě skutečných, a staletími pozměněných událostí, nebo jen výmysl. Každopádně však mýty patří neodmyslitelně ke každému národu, kultuře a celé civilizaci. S našimi českými mýty je to podobné. Vědci často tvrdí, že jde jen o bajku, ale náhle se tu a tam objeví něco dávno zapomenutého a nyní znovu objeveného, nějaký překvapený. A překvapivý archeologický nález a rázem má mýtus, pověst či legenda naprosto jiný smysl. Proto i v tomto cyklu, neboť to patří ke každé kultuře a má v ní smysl být zakotveno: hovořím o mýtech a skutečnostech, pověstech a bájích, abych připomenul naši slavnou minulost. Tu, kterou se současné proevropanský, současní proevropanský mocipáni tak vehementně snaží potlačit. Takže i natruc všem těm progresivistickým zrůdám o našich mýtech, pověstech a bájích budu hovořit a rád. Již minule jsem říkal, že u lidské válce se zmiňoval v souvislosti s díští válkou Dalimil ve své kronice a tak se na tuto pověstnou válku podívám trochu podrobněji než se dostanu k synu prvních mytických vládců, knížat, tedy manželu Přemysla Horáče a kněžny Libuše z rodu Kroka, k Nezamyslovi a jeho bratrům. Podle pověsti se vedla ludská válka mezi Čechy a Lučany. O Češích se zmiňovat nemusím. Ale kdo z vás ještě dnes ví, kdo to vlastně byli ti Lučané? Byl to jeden z bájných českých původních předpřemyslovských kmenů, žijící na území zvaném Ludsko, Jehož střediskem bylo dnešní, bylo dnešní, město Žatec. Existovali od 8. století, měli asimilovat kolem 10. století, ale možná Lučané v menších rodových kmenech přežívali až do 12. století, kdy je pohltili plně Čechové. Písemné doklady z doby, kdy měl tento kmen existovat samostatně, samozřejmě nemáme. O zemi Ludsko a kmeni Lučanů se poprvé písemně zmiňuje první díl kosmovy kroniky, odkud pochází většina informací. Objevila se sice teorie, že kosmas při zápise této pověsti vycházel ze staršího zdroje, kterým by měla být dnes již nenávratně zracená staročeská hrdinská píseň. Kosmas byl ve své konice nadmíru popisný, popisoval přesně území, kde se měli lučané vyskytovat. Mělo to být podél řeky Ohře, na východě jejich území hraničilo u dnešních Lovosic s územním kmenem Litoměřicu. Hranice s kmenem Čechů měla podle kosmy běžet zhruba podél řeky Ohře až k Žadci a poté směrem na jich k řece Mži. Podle kosmova popisu však není jasné, kdyby měla být západní hranice Lucka, ale lze předpokládat, že pod vládou Lučanů patřilo i dnešní Sokolovsko. Kosmas dále uváděl, že z jeho pohledu dnešní národ se nazývá podle jejich hlavního hradu Žatec a tedy, že se nazývají Žatčané, ale to bylo v jeho přítomnosti. Kromě Žatce mělo být také významným střediskem Lučanů hradiště Vlastislav, nedaleko dnešních Třebenic. Dalším naprosto zaniklým hradištěm, po němž zbyl jen název místní čtvrti, byla Drahůž v dnešním městě Postoloprty. Podle pověsti byly lučené zatvrzelí nepřátelé kmene Čechů a jejich vládců, přemyslovců. A nyní již k samotné válce. Vím, že jsem předběhl dobu a jména přemyslových nástupců, ale navazoval jsem na Dalimila. A tak, až se vrátím k chronologickému postupu dějin našich mytických knížat, již se k této kapitole nebudu vracet. Žatečtí lučané měli velmi bojovného a statečného vladiku. Nebo někdy se tež hovořilo o Vojvodovi jménem Vlastislav. Po smrti knížete Křesomysla vládl Čechům neklán. Byl to bázlivý, mírný člověk, který se snažil udržet dobré vztahy s okolím, včetně Vlastislava. Ujednali spolu mír, ale Vlastislav jej porušil, stejně jako celou smlouvu tím, že zaútočil na Neklanovi vesnice. U Levého hradce se Čechům podařilo porazit Lučany za přispění kmene Lemuzů, Litoměřiců a Děčanů. Lemuzové, další ze starých českých kmenů, o něm se toho mezi veřejností příliš neví. Tak tedy Lemuzové, nebo Lemuzi, byli jedním ze starých českých kmenů, sídlících před vznikem přemyslovského knížectví v podhůří Kružných hor, poblíž Teplic. Na tomto lemuském území také ležela ves stadice, ze které prý pocházel přemysl oráč. Po této vlučanské porážce se Neklan opět snažil domluvit s Vlastislavem na jakémsi vzájemném neútočení. Ale Vlastislav byl plný vzteku a touhy po pomstě, takže to odmítl a i hned po porážce sbíral vojsko na další bitvu. Ta byla nevyhnutelná. Češi také schromáždili vojsko a čekali na neklana svého vůdce. Jenomže ten se bál a místo sebe poslal ve své vlastní zbroji do bitvy hrdinu Čestmíra. Ovšem v Kostmově kronice se tento hrdina jmenoval Tyr. Ten, kromě zbroje a knížecího pláště, seděl i na známém koni Neklana. Vojska se střetla u Turska, kde se strhla rozhodující bitva. Lučané v bitvě použili mnoho psů, vlků, ovčáků a vlkodavů. Jiní z Lučanů měli na ramenech dravé ptáky, sokoly, rarohy i káňa, píše kronikář. Těsně před bitvou, kdy Čestmír, Tyr, stál v čele údajně zvolal. Hle, Lučanů, hrdé plémě, bejte je, až zvítězíte. Kronikář pak popisoval, že ptačí křídla zatemnila oblohu a následně se strhla krvavá bitva. Čestmír, Tyr, se vrhl do středu bitvy. Vyhledal vladyku Lučanů Vlastislava a v boji muže proti muži jej zabil. Lučané vzteklí ze smrti Vladiky se na něj vrhli, zabili pod ním koně a nakonec ubili i jeho. Jenomže Češi nakonec krvavou bitvu vyhráli a Tyrovi Česmírovi postavili pomník, který má být na vrchu Krliš u Turska. Ve 20. letech byl na tomto 308 metrů vysokém kopci 20. století proveden archeologický výzkum, který objevil slovanské pohřebiště na tomto místě. Pravda je, že zde byla nalezena mohyla, ale mnohem starší, už z doby bronzové, spadající pod únětickou kulturu. Takže pokud po bitvě u Turska Češi skutečně nějakou mohyru na počest Tyra Čestmíra postavili, učinili to na již stávající mohyle z doby bronzové. Žádná jiná mohla se zde totiž neobjevila. K bytě u Turska se ale váže i další legenda. Po zabitém Vladikovi Vlastislavovi byl malý synek s jménem Zbyslav. Ten byl v Lučanském táboře objeven, ale nebyl podle tehlejších zvyklostí zabit, aby neznamenal příštího nepřítele, ale mírnému neklanovi se ho zželelo a nechal ho žít. V Lucké zemi nechal postavit hrad Dragůš, ve kterém Zbyslav žil. Vychovával jej Doring, který dříve sloužil Vlastislavovi, ale neklamu mu přesto důvěřoval. První zimu po Vlastislavově smrti Vylákal Doring z k řece, že budou pod ledem lovit ryby. Přinutil Zbyslava, aby si lehl na led a díval se, zdali neuvidí ryby. A pak mu ze zadu usekl hlavu. Tu přinesl Neklanovi, očekávají odměnu za zabití příštího nepřítele, jak to bylo v té době obvyklé ale neklan se toho zrozil a vykřikl. Ty sám si zvol smrt, to je má odměna. Durink se pak oběsil na Olši, které se pak dlouho říkalo Durinková Olše. Jinak zmiňovaný hrad Dragůš, Kosma o něm psal jako o Drahůš, jako Drahůš, tak u pospolupet bylo nalezeno raně středověké opevněné hradiště a bylo přesně tam, jak ono místo, podrobně popisoval kosmas. Zbytky opevnění se zachovaly a nyní jsou chráněnou kulturní památkou. A pak, že se jednalo vždy jenom o mýtus nesouvisející s pravdou, že se jedná o legendy. Zde archeologové určili vznik radiště právě v době, o které psal kosmas. Ale opět musím dodat, že toto místo bylo osídleno už předtím a je to archeologicky prokázáno, že tam byli lidé již v Neolitu, a to v době Haštalské a později v době Římské. Ovšem opevnění a valy byly postaveny právě v době, o které vyprávěl kosmas. Ale nyní se opět jednou vrátím v čase, abych navázal na dobu, kdy i zakladatel Přemyslovské dynastie vdovec po kněžně Libuši, zavřel navždy oči. Spolu měli s Libuší, a to už jsem říkal, tři syny, Nejstarší byl nezamysl, který usedl na knížecí stolec po svém otci Přemyslovi. O sedmi legendárních kří knížatech mezi Přemyslem Moráčem a prvním doloženým českým knížetem Bořivojem sám Kosmas, který o nich psal jako první, tak napsal, že se o nich toho příliš neví. Je to prý příliš dlouho. Kosmas pouze napsal. Po něj, po něm, tedy rozuměj po Přemyslovi, nezamysl nastoupil vládu. Když i toho uchvátila smrt, mnata dostal odznaky knížecí. A to bylo vše. Víc ani o nezamyslovi, a o tom jsme hovořili v ludské válce, ale o mnatovi víc nevíme. Po jeho smrti usedl na knížecí stolec vojen. Původ toho jeho jména lze odvodit od slovo vojna, válka. Jméno vojen tedy znamenalo vladyku bojovného. Kosmas pouze konstatuje, že po něm vládl Vnislav, ale Dalimil to rozšířil. Uvedl, že vojen, ještě plný sil a života, rozdělil zemi svou mezi syny. Své syny. A to tak, že Ludsko vrati, Vlatislavu dá, vlastislavu dává, Čechy pak ve zprávu Vnislava. Ale co je zajímavé, námi známý vladyka Vnislav je také přemyslovec, bratr českého knižete Vnislava a to podstatně mění pohled na již zmiňované ludské války. Dalimil dále píše, český kníže Vnislav zemřel záhy. Jeho práv nabil křesomysl zas. Původ jména vychází z teze, že jeho nositel je ten, kdo křeše, tedy podněcuje mysl. O křesomyslovi se pak rozepuje, rozepisuje více než kosmas Václav Hájek z Libočan. Píše, že za jeho panování žil jakýsi neumětelský vladyka Horimír, který se postavil za své poddané rolníky, jimž různí cizozemští kovkopové při sledování zlatých a sívených žil, které těžili, neoprávněně zabírali obdělávanou půdu patřící jim. Horimír se za své rolníky postavil, kovkopy vyhnal a dolina zlato a stříbro pobořil, zavalil, aby se tam kovkopové již nemohli vrátit a pokračovat v těžbě. Jenomže z kníže zlato a stříbro velmi potřeboval. Pozval proto Horimíra k sobě na Vyšehrad, aby vysvětlil, co se to u něho děje. Neboť si na něho u knížete kovkopo, kovkopové stěžovali. Nic netušící Horimír přijel ti vysvětlit, že kovkopové zabírali půdu, která jim nepatřila, ale zlatem zaslepený kníže to nechtěl ani slyšet. Vysvětlení nepřijal a Horymíra hned odsoudil k smrti. Měla být okamžitá, ale křesomysl udělal odsouzenci splnění posledního přání. Horymír si přál projet se na posteli na svém věrném koni Šemíkovi po nádvoří Hravlu. Křesomysl tu povolil, ale věrný šemík, jak se Běrbilo už miloval, mohutným a hrdinským skokem překonal zdi a ze skály Vyšehradu skočil do Votvrtavy. Udělení kníže pak udělil Horimírovi milost, ale statečný šemík skok nepřežil. Horimír jej nechal pochovat v neumnitelích, kde dodnes stojí jeho hrobka a dokonce je i ve znaku obce. Váca v Hájek z Libočan touto pověstí, která se se vší pravděpodobností byla Hájkem převzata z francouzské legendy o Tristanovi a Izoldě, kde též došlo ke skoku koně z vysoké skály do moře, ale Hájek tím chtěl alegoricky zřejmě naznačit něco jiného. A to, že kníže Křesomysl neuváženě potlačoval za dobu své vlády zemědělství na úkor hornictví. Po vládě křesomysla nastoupil Neklan. již jsem o něm hovořil, že byl bázivý, bojácný a nerozhodný. Za jeho vlády došlo k té ludské válce, o ní jsem hovořil v předstihu. Ještě jednu zmínku o ludské válce nesmím opomenout. Historik Vladimír Karbusický dokazuje, že kosmas při líčení podrobností ludské války také vychází ze staršího francouzského, nebo respektive franského zdroje. Podle něho kosmas popisoval zřejmě historickou událost z doby pozdější než z období předbořijovského a to pravděpodobně pohraniční půdku knížete Boleslava I. z roku 936. Ovšem tato teorie je ojedinělá a zřejmě se jednalo o jinou válku, jejichž byl raný středověk plný. Zajímavé také je, že podle kosmy vládu pak neklan mnoho let a úspěšně, kdy většinu problémů řešil diplomaticky a zemi se dařilo dobře, lidé byli spokojení a najedení. Jeho země pak po jeho smrti, podle jeho vůle, připadla staršímu synovi hostivítovi a mladší syn Děpold obdržel jako léno zem komřímskou. Hostivítovi kosmas též napsal mnoho ovšem neopomněl napsat, že když se narodila později svatá tím Ludmila, hostivít sjednal s otcem Ludmily Slaviborem, již jsem o něm také hovořil, svadbu mezi svými dětmi. Hostivít by tudíž měl být otcem prvního doloženého přemyslovského knížete Živoje. Ta svatba se měla konat později, v roce 871, a psali o ní letopisy jako o procesí, velikém procesí neznámé nevěsty, které bylo tak bohaté a honosné této procesí, že se určitě nejednalo o neurozenou dívku. My ale víme, že se jednalo právě o svatbu Bořivoje a Ludmily. Jenomže kromě jmén vážných knížat, o kterých byla řeč, existují ještě další jména, která se již nikam ale časově nevejdou. A přitom se také mělo jedna to knížata. Jde především o legendárního Bruncvíka. Někdy tato knížata vládla jako lení knížata pod zprávou přemyslovského knížectví, ale byla měla určitou, určitou nezávislost. Bruncvík byl taky někdy popisován jako brunclík. Jeho socha je mimo jiné umístěna na Karlově mostě, takže pro naše předky musel být Bruncvík důležitou legendární postavou. Podle legendy byl Bruncvík synem českého knížete Žibřida, podle jiné verze se jeho otec jmenoval Stilfrid, který dobil pro zemi oznak, teda znak Orlice. Když se Bruncvík dostal na knížecí stolec, tak vládl moudře a spravedlivě. Ale pak se rozhodl získat pro svou zemi lepší erbovní znamení a proto se vydal s početnou družinou do světa, kde zažil různá dobrodružství a bojoval s všelijakými obludami a exotickými zvířaty. Jednou prý viděl, jak strašný a veliký drah svou zubatou hlavou drásá lva. Bruncík se bez zváhání na draka vrhl, podařilo se mu ho zabít a pak ošetřil lvovi jeho rány. Lev mu byl za to tak vděčný, že jej pak následoval po všech cestách a tak se dostal lev do českého znaku. Na svých cestách se dostal Bruncvík na hrad krále Olibriuse, kde získal zázračný meč, který srazí hlavy všem nepřátelům. Jenomže meč se však po smrti Bruncvíka ztratil a podle některých verzí legendy je zazděn v mostním pilíři Karlova mostu, podle jiné verze legendy bylo hozen do Vltavy. A aby těch legend o tomto zázračném meči nebylo málo, existuje ještě další legenda, která tvrdí, že zázračný Brunzvíkův meč se dostal nějak k ukrytým blanickým rytířům a až bude české zemi nejhůře, blaniští rytíři se zbudí a i za pomoci tohoto zázračného meče českou zemi zachrání meči Bruncvíka se váže také legenda o Přemyslovi Otakarovi II., králi železném a zlatém. Podle níž král Přemysl Otakar II. po vítězství nad uherským králem v bitvě odhodil před zraky davu jásajících praženů smůj meč do Vltavy s tím, že až bude Čechům nejhůře, vynese meč veliká štíka nad ladinu, a ten, kdo jej první uchopí, se pak stane králem a s jeho pomocí půjde od vítězství k vítězství. Tudíž existuje domněnka, a teď se vracím Bruncíkovi, že varianta tohoto jména Brunclík by mohla pocházet z německé podoby jména Přemysl, což je Pruncel. Tak toto byla legenda, která je zcela určitě jen legendou. A tím se dostávám z oblasti legendárních českých mýtických knížat k doloženým českým vládcům z počátku naší české státnosti. Jak jsem mi říkal, prvním doloženým českým knížetem byl Bořivoj I. A tak se na něj podíváme podrobněji. Víme již, že Bořivoj I. byl synem hostivíta a narodil se buď v roce 852 nebo 853, a zemřel v březnu buď roku 888 a nebo až v roce 890. Přesně to není známo. Ví se, že byl z rodu přemyslovců a pravděpodobně od roku 874 byl ženat s Ludmilou, dcerou Lužicko-Srbského knížete Slavibora, tedy se, z, z kmene Stodoranů, přičemž byla Ludvila chronologicky první osobou v českých dějinách, která byla prohlášena za svatou. Boživoj vládl české zemi, která ale byla malá. Vedle něj bylo ještě několik knížat, která neměla tu pravomoc jako Boživoj, tedy být uznávaným vládcem i těchto malých, leních knížectví, byť si ta knížectví prakticky zachovávala určitou formu autonomie. Ovšem platila na ně vojenská povinnost v případě ohrožení celého území. A proč o tom hovořím? No, teď se k tomu dostávám. Bořivoj totiž po celou svou vládu podporoval velkomoravského knížete svatopluka I. S největší pravděpodobností spolu s ním, tedy se svatoplukem, bojoval v roce 872 v bitvě u Vetavy proti franckým vojskům vedeným mohudským arcibiskupem Louis Bertem, a to společně s pěti dalšími českými knížaty. Byli to Svatoslav, Vítislav, Heriman, Spitimír a Mojslav. Ta zmiňovaná bitva u Otavy byla pro mladý a začínající český stát velice důležitá. Tak se na ní podívejme. Jenomže ono to je složitější. Má to totiž přímou souvislost s tehdy daleko mocnější, důležitější a větší Velkomoravskou říší. Již jsem o tom hovořil právě v souvislosti s Velkomoravskou říší. Bylo to tehdy, když v roce 870 povstal Svatopluk proti svému strýci Rostislavovi. Taky jsem o tom hovořil. A i o tom, že proti Moravanům vytáhli Frankové vojensky. Oni ale ta Velkomoravská knížeta ovládala i české knížectví. Boživoj I. byl fakticky lením vazalem Velké Moravy, i když s poměrně rozsáhlou autonomií. A tak Frankové nevytáhli jenom proti Moravanům, ale i proti jejich spojencům, vazalům, tedy Čechům. A právě zde u Vltavy se strhla bitva. O této bitvě píší franské fulské anály, latinsky se jmenují Anále Fuldenses. Tam se uvádí, že zatímco se Moravané ubránili a Karlomana porazili, což byl syn, e, syn krále Karla Velikého, Čechům u Vltavy se tak nedařilo a bitvu prohráli. Jenomže česká knížata se Dostala na své hrady, nebo spíše se jednalo ještě o opevněná hradiště, a na ty si Frankové netroufli A proto poplenili, co mohli, a odtáhli. A právě v těchto fúdských kanálech se uvádí jméno českého knižete Boživoje, byť tam bylo psáno jeho jméno jako Gorivej. Proto hovoříme o Boživoji prvním, jako o prvním skutečně historicky doloženém českém knížeti. Psalo se o něm ve franských, fulckých, tedy německých análech. A, a neměl to i vůbec jednoduché. Jelikož byl vazalem Velké Moravy, pravděpodobně se musel někdy v 70. letech vydat na Moravu. S největší pravděpodobností do tehdejšího hlavního sídla Velké Moravy do Mikulčic, kde se nacházel arcibiskup Metoděj, z jehož rukou pak Bořivoj a jeho žena Ludmila přijali křest. Zatímco Ludmila se od samotného aktu křtu stala zanícenou až fanatickou křesťanskou, křesťankou, u Bořivoje tomu tak nebylo, ten byl vlažnější. Ale i to stačilo tím, že přijal křest, spronevěřil se víře otců, a po návratu z Moravy do Čech proti němu vypuklo povstání vedené ji zmiňovaným Strojmírem. O tom Strojmírovi psala pouze Kristiánova legenda, že byl dokonce českým knížetem a to po dobu, když byl Boživoj na necelé dva roky svržen z trůnu. Boživoj šlo o život i s jeho manželkou a proto uprchl ke Svatopulkovi na Moravu. Ten vyslal do Čech vojsko a s jeho pomocí se opět ujal Boživoj první vlády. Tato pomoc prakticky rozhodla, že i Boživoj se stal pravověrným křesťanem, což dokládají fakta, že za jeho vlády byly v Čechách postaveny první kamenné křesťanské kostely. A sice to byl kostel svatého Klimenta na Levém hradci a kostel Pany Marie na Pražském hradě. Boživoj první zemřel poměrně mladý, jeho synové Spitihně v první a Vratislav v první ještě malí a tak se českým knížetem stal moravský kníže Svatopluk, který vládl tady až do jejich zletilosti. Starší Spitihně v první se narodil někdy kolem roku 875 a zemřel v roku 915. Přesné datum narození známé není. Doba jeho vlády byla mezi lety 894 až 1915, tedy do své smrti. Na stolec českého knížete nastoupil až po smrti Moravského, tedy svatoplukově. Ale i českého knížete, svatopluka prvního, protože byl kníže jak moravský, tak český. Již v době mládí a podlujem pro pročeského vzdělání se roku 895, tedy necelý rok po svém nástupu na trůn, spojil s velmožem jménem Vytislav. E, o něm se ví ještě méně. Byl snad z rodu slavníkovců, dalšího mocného českého rodu, a byl to právě ten, který se roku 872 účastnil bitvy s franským vojskem u Vltavy. A právě s ním se spytihně v první spojil a odpoutal se od Velkomoravské říše a přiklonil se ke druhému významnému sousedu, v Bavorsku. něch první moc dobře věděl o dlouhodobé snaze Germánů ovládnout území Českého knížectví a na obranu proti jejich voják v pádům založil nebo začal zakládat celou síť opevněných hradišť na svém území. Tato hradiště však měla i druhou roli. A tou bylo pomocí vojenských posádek těchto hradišť upevnit svou vlastní moc. Mezi nejznámější hradiště patřil Tetín nebo Stará Boleslav, kde vybudoval opevněné hradiště ještě dávno před Boleslavem I. Založení hradiště ve Staré Boleslavi právě s Pětihněvem I. bylo doloženo i archeologicky při zkoupání, zkoumání dodnes zachovalé části hradeb. V hloubce pod stávajícími hradbami, opravenými za Karla IV., se našly zbytky tehdy běžně používané stavební kamenné techniky, takzvaná plenta. Jednalo se o opukové desky, opracované opukové desky, kladené přesně na sebe, bez použití vápené malty, ale spojované jílem. Tedy ten jíl byl změkčen vodou, samozřejmě, když vyschnul, tak to bylo jak malta. Teprve na těchto základech původních hradeb z Pytihněva prvního byly nalezeny hradební kameny s novější stavební technikou právě z doby Boleslava I, který vybudoval na základě hradiště z Pitihněva svůj větší kamenný hrad, takzvaný opera románe, tedy z kamene podle římského vzoru, na něž navazovalo kamenné zdivo postavené technikou z doby Karla IV., kde se dokonce na některých opracovaných kvádrech z doby Karla IV. našly vytesané značky řemeslníků z té doby podobné runám. Tolik o něco podrobněji ke staré Boleslavi. Zpětně v první, kromě výstavy řady tehdy pohraničních hranišť, stavěli několik kamenných kostelů patřících mezi první křesťanské sakrální stavby v Čechách. Staré kroniky uvádějí, že byl sice ženatý, ale jméno jeho manželky známé není. Některé kroniky uvádějí do konce roku jeho smrti 905, ale většina, především poměrně hodnověrné a přesné fůdské anály, uvádějí až rok 915, takže se historikové kloní k tomuto roku jelikož zpětihně v první zemřel bez potomků, nastoupil na knížecí stolec jeho bratr Vratislav. Spitihněv byl podle Kristiánovy legendy prvním českým křesťanským knížetem. Byl pohřben v kostele Pany Marie na Pražském hradě, kde později spočinula i jeho manželka, ale jak jsem řekl, o ní nevíme nic, dokonce ani jméno. Vratislav I. byl třetím českým přemyslovým knížetem, vládnoucích zřejmě v letech 915 až 921. Ani u tohoto knížete neznáme přesně rok narození. Patrně se narodil jako druhorozený syn tehdejšímu knížecímu páru Bořevovi I. a svaté Ludmile v roce 888. Ovšem jsou badatelé, kteří kladou jeho narození již do roku 875. Většinový názor se však vztahuje k roku 888, a také budu brát jako faktum. Už kolem roku 906, tedy v dětském věku, byl zasnouben se Stodorankou Drahomíro. Jich jsem říkal, že Stodorané byly polapští slované náležící ke kmenu, kmenovému svazu Lučanů a historikové tento kmen nazývali buď Stodorané nebo Havolané a byli to lužiští srbové. A byly to zarputili pohané a dlouho se bránili christianizaci. Jelikož byla Drahomíra dcerou knížete Stodoranského eh, Slavibora ze Stodor, musela postoupit křest, aby vůbec mohla být ještě jako dítě samozřejmě, zasnoubena s nástupcem na knížecí stolec Vratislavem I. O Drahomíře bude ještě později řeč a nemalá. Vratislav I. se pak s Drahomírou oženil a to ještě za života svého bratra a knížete Spitěhněva I. Na stolec knížecí usedl Vratislav po brzké smrti svého bratra. Ten zemřel ve věku kolem 40 let a příci na úmrtí není známa. Jenomže to už měl Vratislav syna Václava. V to rok 915, kdy zemřel. Tento rok také nechal svého syna postřihnout než což byl křesťanský rituál dospělosti, ale byl konán ještě na samém konci dětství. A tady jsem se dostal k historické záhadě. Mohla být matkou Václava, později prohlášeného za svatého, Drahomíra? Vždyť by musela mít Václava tak v sedmi letech. Ale k tomu se ještě dostanu později a podrobně. Podle Dušena Třeštíka se Vratislav narodil, narodil v roce 888. Proč o tom hovořím znovu? Inu, je to proto, že chci doložit písemný pramen, ze kterého datum narození Vratislava I. Třeštik vyredukoval. Bylo to z legendy Fuit in Provincia Bohemierum, kde se uvádí rok, kdy Vratislav zemřel i jeho věk, tedy 33 let, zemřel ve 33 letech. Tudíž je na pravděpodobné, že rok narození tohoto knížete je skutečně 888. Tato legenda, tedy Fuit in provincia Bohemorum, uvádí i to, že byl druhorozeným synem. Ovšem to neznamená, že by seděl v za pecí, nic nedělal a čekal, zdali se na něho dostane řada knížecí prací. Rok 895, to mělo být v asi sedm let, se spolu se svým bratrem, knížetem Spytihněvem, zúčastnil řízkého sněmu, a podal se na něm východofranskému králi Arnulfovi. Uvádí se to v východofranských letopisech, konkrétně tak, že tam byl český kníže Spitihněv a jakýsi velmi mladý Vytizla, Což by mělo německy znamenat Vratislava. A ještě bych se měl zmínit o tom, proč byl již jako dítě zasnouben s dětskou drahomírou z nějakých dalekých krajin navíc pohánských. Dokonce Dušan Seštík se domnívá, že onoho roku 1906 již Vratislav s Drahomírou se oženil, a byl to čistě politických sňatek, jakých jsme se poté dočkali velmi mnoho. Češi tehdy navázali kontakty se Stodorany především kvůli obchodu. A to i přesto, že byly pohané. Jak je vidět, peníze, tedy obchod, byly důležitější než víra a náboženství. O vratislavových panovnických činech jsou zprávy velmi kusé a poměrně nejisté. Ví se, že v tehdejší době byly Čechy úzce spjaté s Bavorskem, které si na ně dokonce činilo nároky takže Vratislav musel tomuto tlaku Bavoru čelit. Navíc, když se Praha stala počátkem 10. století významným bodem stezky mezinárodního obchodu, jež směřovala z Pyrenejského poloostrova až na území Chazarů. kromě tlaku Bavorska, musel Vratislav čelit z východu i nájezdům Maďarů, s nimiž se nakonec nějak dohodl. Zda jim musel platit tribut výměnou za neplenění země se přesně neví. Tímto spojenectvím tak navázal na svého brata z který zahraniční politiku dělal též raději diplomaticky než válkou. Toto spojenectví dosvědčuje i zpráva Adama z Brém, což byl kronikář a geograf z Horního Saska a popisuje tehdejší situaci ve Sední Evropě v jeho spisu se píše, že se roku 915 Čechové zúčastnili maďarské výpravy proti Sasům. Vratislav se tak rozhodl zjevně proto, že se tehdy kočující Maďaři stali i spojenci bavorského krále Arnulfa a my víme, že Vratislav inklinoval k Bavorům. Patrně po roku 915 poslal svého syna Václava a mladšího syna Boleslava za vzděláním na hradiště Budeč. Ale ještě předtím byli oba dva svěřeni do péči Vratislovy matky Ludmily na knížecím dvoře. Ono se potom ukázalo, že velmi malinký Boleslav, bratr Václava, tam nevydržel dlouho a byl opět tedy předám své rodné matce Drahomíře. Vratislav I. pravděpodobně zemřel 13. února roku 1921 když završil buď 33 let svého života, a nebo také své vlády. Tady jsou rozpory. Legenda Fuit uvádí, že bylo Vratislavovi 33 let, kdy zemřel. Tomu ale odporuje staroslovenský prolog o svaté Ludmile, který tvrdí, že Vratislav skonal v 33. věku svého panování. Spíše to ale vypadá na to, že legenda Fuit je pravdě blíž, protože další kronikář Šimon Skézy ten psal kroniku dějin Uherska, uvedl, že nájezd Maďarů na území Vratislava proběhl po dobytí panonie Maďary a skončil bitvou, ve které Vratislav přišel o život. Většina historiků se ovšem kloní za prvé, že Vratislav plní zemřel nejspíše opravdu rok 1921 ve svých 30 letech a Přiklánějí se i to, že zemřel nikoli na žádnou nemoc, ale v bitvě. Oba jeho synové nebyli plnoletí, tudíž regenskou vládu ve státě převzala Bratislavova žena Drahomíra. Bratislav I. po sobě zanechal mnoho staveb. Z nich se mnohé dochovali dodnes. Kolem roku 920 založil nepochybě právě on románskou baziliku svatého Jiří na Pražském hradě, je se poté stala významnou nekropolí pro první generace přemyslovců a také se stala pravděpodobně za vlády Boleslava II. benediktinským klášterem. Vratislav pokračoval i v díle svého brata z který začal opevňovat Pražský hrad mohutnými hradbami a nechal vybudovat uvnitř i patrový knížecí palác, ale i dřevěný příbytek pro kněze Pavla. Spitihněv začal budovat kolem svého území, jak jsem mi říkal, celou síť pohraničních hradišť na ochranu své země a jeho bratr v tom pokračoval. Například z malého opevněného hradiště, založeného právě s pitihněvem ve Staré Boleslavi, Vratislav nechal vystavit pevný, i když malý hrad, ovšem ještě ze dřevěnými palisádami, ost naostřenými kůly. Ve druhé polovině desátého století, po něm snad bylo pojmenováno tehdejší české hradiště Vratislavia, což je dnešní polská Vratislav. Ovšem někteří pozdější polští kronikáři se domnívali, že Vratislav založil právě český knížev Vratislav I., ale to je omyl, ten tam nebyl. Podle legend se svou manželkou Drahomírou Vratislav splodil až sedm potomků. Prvním byl pozdější svatý Václav, ale někteří historikové tvrdí, že jeho matkou nemohla být Drahomíra, neboť ta se narodila zřejmě kolem roku 900 a Václav se narodil v roce 907. Tudíž, co tvrdí historika a spisovatel Vlastimil Vondruška, Matkou svatého Václava musela být jiná, nám neznámá žena, snad Vratislavova souložnice. Druhým synem byl Boleslav. Ten se narodil asi v roce 1915 a jeho matkou již prokazatelně byla Drahomíra. Třetím byl Spitihněv. O jehož narození není vše jasné, data se různí od roku 1911 až pro roku 1921 a není známo ani datum jeho úmrtí ale zřejmě zemřel velmi mladý, protože se o něm nikde v historických materiálech nepíše. Další byla celá Přibyslava Česká. Když se, kdy se ta narodila, nevíme. Stala se řeholnicí a poslední zápis o ní byl ze 4. března roku 938. Pak se měli páru narodit ještě další tři dcery, ale o nich se neví naprosto nic. Jaký byl Vratislav první vlastně vládce? Kristián ve své legendě o něm píše jako o schopném panovníkovi, který upevnil říši. Pozdní uherské kroniky Vratislava I. oslovují jako velkého a slávou ctěného panovníka. Ve své kronice českého Václav Hájek z Libočan vylíčil jako milovníka křesťanské víry. Také se píše, tedy u Václava Hájka, že Vratislav I. zažíval boží vnuknutí, Jež ho dohnala k založení svatojiřské baziliky. Palacký ho společně s bratrem Spitihněvem označil za pobožná knížata, která se spíše starala o ukotvení křesťanství uvnitř svého státu. Autor popularizačních prací z historie Jan Dolenský ho zase ve svých obrázkových dějinách Národa Českého popsal jako statečného panovníka, díky obraně Čech proti Maďarům, zaříci, že oba synové bořivoje prvního a svaté Ludmily se vydařili a byli své zemi dobrými panovníky, tedy z hněv i Vratislav. Oba však zemřeli velmi mladí a právě po smrti Vratislava prvního se ujala regenství, tedy zástupné vlády, kněžna Drahomíra. V našich dějinách by neměla zrovna tato kněžna dobré jméno, je spojována především s vraždou svaté Ludmily. Pravda to je, ale okolnosti jsou poněkud jiné, nežli pouze náboženské, jak nás to učili ve škole. Drahomíra ze Stodor se měl narodit někdy kolem roku, kolem roku 890 až 900 a zemřít v roce 935. Víme, že byla problémá z Vratislava zřejmě už roku 906 čemuž musel přecházet její křest, jelikož pocházela z polovských slovanů, kteří se urputně bránili christianizaci. Kronikáři uváděli, že Drahomíra přijela křesťany na oko, ale tajně byla zarytou pohankyní a odpůlkyní křesťanství, což mělo podle kosmy vést později ke kruté vraždě svaté Ludmily. A nyní jsem dospěl k době, ve které se události vyvíjely možná trochu jinak, než nás učili ve škole. Po smrti Vratislava, a my víme, že zemřel velmi brzo, byli oba synové nezletilí a vlády se za tak za staršího Václava ujala drahomíra. V té době se však měnila mezinárodní situace v sousedství Českého státu. Moc ve střední Evropě se přesouvala z Bavorska do Saska, byť to bylo v rámci východofranské říše. V roce 921 bavorský vevoda Arnulf totiž po bojích uznal východofranský královský titul Jindřicha I. ptáčníka a tím také prakticky uznal přesun moci z Bavorska do Saska. Čechy již od vlády manžela svaté Ludmily z Pitihněva I. Měli dobré vztahy a vazby právě na Bavorsko, v nichž pokračovala i vdova ludmila. Ta si ale nárokovala právo na vládu v roli regentky tím, že poukazovala na svou větší zkušenost z vlády jejího manžela a nechtěla uznat regentství příchozí manželky Vratislava, tedy jejího syna z ciziny navíc, z ciziny pohanské. Obě ženy spory vyhrotily až do nenávisti. Není totiž pravda, že by byla svatá Ludmila tak svatá, že by si svůj nárok na vládu nechala bez odporu vzít. Opak byl pravdou. Obě ženy o moc tvrdě válčily. Navíc, když Zrahomíra podporovala politicky právě Sasko a Jindřicha prvního ptáčníka, kterého naopak Ludmila považovala za zhoubu pro českou zemi. Nakonec měla i pravdu, Ludmila. Jindřich první ptáčník pak Čechy skutečně oslavil a vynutil si jako leního vazala poměrně velký tribut. Drahomíra však byla pro Jindřicha z důvodu, že lutici, tedy lužišti srbové, ke kterým patřila, s nelibostí hleděli na zvůli bavorů vůči lužickým srbům. Tento politický, tedy nikoli v pouze náboženský, i když i ten tam určitě byl, vedl nakonec k rozhodnutí, které bylo v raném středověku celkem obvyklé, k odstranění politického soupeře fyzicky, v tomto případě soupeřky. Ale o této platilo také. Ludmila vedla s Drahomírou dlouhý boj, do kterého obě ženy zapojily i své služebnictvo. Když pak ale Ludmila viděla, že se přísen služebnictva, ale i celého knížecího dvora přesouvá od ní, jakožto od staré ženy, k mladší, průbožnější, ale hlavně perspektivnější a hlavně mladší drahomíře, vědoma si nebezpečí, vzdala svůj bod, boj a odešla na hrad tětín. Domnívala se, že odchodem sváry a boj o moc ustanou. Milila se. Drahomíra moc dobře věděla, že si na svou moc a ovládání vládce připravuje na synu Václava, na syna Vratislava Václava, který jakmile dovrší dospělosti, ujme se vlády sám. A Drahomíra, prokazatelná matka mladšího syna Vratislava, tedy Boleslava, věděla, že Václav by vše pod silným vlivem babičky bude dávat zapravdu při rozhodování právě jí. Tudíž Drahomíra věděla, že pokud by nic neudělala, byla by odstavena, a se žít někde ve vyhnanství na nějakém hradě, bez jakékoliv možnosti zasahovat do vlády nad knížectvím. A tak se vypravili dva združeníci kněžní drahomíry, byli to Variagové, Tuna a Gomon, tajně na Tetín s příkazem usmrtit Ludminu, ale bez prolití krve. Možná se ptáte, proč tento příkaz? Bez prolití krve? Tehdy totiž platilo že svatým mučedníkem se stane jen člověk, který za své ideály a myšlenky, ale také činy, prolíje vlastní krev. A Drahomíra vůbec nechtěla, aby lid její soupeřku a tchýni nakonec ustíval jako mučednictví, mučednici a proto nesměla být při její vraždě zkrátka žádná krev. Podle legendy bylo 15. září roku 921, pozdě večer, kdy se oba variagové s radou vojáků z místní hradební posádky dostali nepozorovaně do hradu, vnikli až do ložnice Ludmily a tam ji nechali se pomodlit, jak své vrahy žádala, a pak ji uškrtili jejím vlastním závojem. Nepronití krve však drahomíře nebylo nic platné. Lid si téměř okamžitě po smrti Ludmily tuto oběť politiky začal uctívat jako mučednici, a byla jako první česká osobnost s Římem a papežem prohlášena za svatou. Drahomíra pak vládla jako regentka a nevedla si vůbec špatně. Posílila hradní posádky hraničních opevněných hradišť, dokonce zavedla jejich pravidelné cvičení. To dřív nevývalo. Čas však utíkal rychle. A v roce 1925 se na kněděcí stolec usadil kníž Václav. Nevíme, proč tak pozdě. Byl od časného mládí vychovávan babičkou Ludmilou a k drahomíře necítil nic, protože z největší pravděpodobnosti totiž nebyla jeho matkou nebo šmacechou. Důvody, proč to říkám, vysvětlím za chvilku. A právě pro vzpomínku na milovanou babičku Ludmilu, ale možná i ze strachu, aby jej ze strany moci a schopné drahomíry nečekalo něco podobného jako jeho babičku Ludmilu, okamžitě po nástupu na trůn vykázal Drahomíru z Prahy. Sice ji neuvěznil, ale odvedel ji do budče a nesměla se ani podívat ven ze zhradu, takže se tam jednalo o jakési domácí vězení, i když se vším konfortem kněžným dovy. Nějakou dobu ji tam ponechal. A když uznal, že její touha pomocí již byla zlomena, opět pozval Drahomíru zpět k Pražskému dvoru. Faktem také je, že již nikdy nenabila ani malého podílu na vládě. V této době, tedy počas svého pobytu u Prského dvora, nechala na Tetíně právě Drahomíra, kde byla zavražděna a pochována svatá Ludmila, na znamení svého pokání vybudovat kostel zasvěcený svatému Michalovi. Podle zápisu legend za nějaký čas odešla Drahomíra na nově zbudovaný hrad svého syna Boleslava a žila tam s ním a byla u toho, když byl Václav zavražděn 28. září roku 1935, ale patřila prý mezi Václavovi věrné. Postarala se o přenesení zavražděného knížete do kostela. Pak se zřejmě obávala o život a podle legendistů zmizela kamsi do Charvát, kde ještě téhož roku zemřela. Tak a právě nyní je čas na to, abych vysvětlil, proč nemohla být Drahomíra matkou svatého Václava. Já už jsem to tady vysvětlovala, ale teďka řeknu fakta. Podle výzkumu lepky svatého Václava a profesorem Vlčkem bylo zjištěno, že v době smrti se jednalo o muže mezi 40 až 45 lety, ale spíše se klonil k vyššímu věku. Pokud mu bylo o nech 40 let, tak by se musel narodit v roce 895. Drahomíra se měl narodit v roce 890. Někdy se též uvádí rok 877. muselo by jí tudíž být pět až sedm let, kdyby se jí měl narodit svatý Václav a to je biologicky zcela nemožné. Navíc, když víme, že Vratislav měl před Drahomírou jinou neznámou ženu, a právě ta by mohla být skutečnou matkou svatého Václava. Na druhé straně byla Drahomíra nepochybně matkou Boleslava, protože žila u něho na hradě v nynější staré Boleslavi. Takže i kdyby Boleslav Václava zabil, což je také spochybněno a budu o tom později hovořit, v žádném případě by se nejednalo o vraždu rodného bratra, ale o vraždu nevlastního. Jenomže než se k této problematice dostanu, povíme si něco o vládě svatého Václava. Bude to velmi zajímavé, ale to až zase příští týden.